po operaci kolena a pak ještě svalových problémech trénovala, přidávala si a ty další šance. Franny Černá se ke střele dostala, ale diváci už se rozehrávají a trošku tleskají výkonu českému týmu. Tady v Pardubicích je tu jiná atmosféra než naposledy v Hradci Králové, kde byl rekord. Střela z dálky, gól! Tak podívejte se. Byla těžká pozice, již trošku už v zákonu možná podklouzla Kamila Dubcová při té střele. A ještě tam byla dojeta proti hráčkou a balon se obřevno dostal do branky, tak 1-0 pro Česko, velmi důležitý gól v úvodu. Kdyby to dostala ke Krejče, tak ta by určitě z první vypálila, škoda. Ale skvělý tlak a máme další rohový kop. A znovu Kýlová, tentokrát tlačí balon. Meršníková ho vyboxovala, ještě hlavička. Střela, gól, není gól, to je neuvěřitelné, je tam gól. Tak přece jenom Tak všechno ještě můžeme prozkoumovat. Tohle byl roh, který se kroutil do branky. Skvěle, Aneta Dědinová do tady toho šla. Tady pochvalila, vypálila, no. To bylo čisté, Franny Černá, tam byla včas. Skvěle do toho vlítla, nebála se. Absolutně neměla pod kontrolou, úplně čistý, vůbec žádný faul. Skvěle. Ona si pak brankářka Meršníková skočila, řekněme, na nohu. Jo. Už přitom, když už balon se dokutál skoro do branky. Aneta Dědinová skoro zblokovala. A tady už Andrea Staškova. Pojď! Může sama na branku. Teď pojď, musí zakončovat. Andrea Stašková, velká šance. Stašková dává. Trošku nepochopitelně zůstaly Slovenky jenom jedný vzadu a ještě před Stášou. Velká chyba od Erženové, kdy promáchla a Stáša zachovala chladnou hlavu, počkala si, až golmanka vyběhne a vlastně jenom obstřelila. 16. reprezentační trefa pro Andreu Staškovou a Eva Bartoňová si připisuje asistenci, jestli jsem dobře viděl tím nákupem. Michala Kýrová. Blíž balón. Gól! Je to gól, ano. Z Ligy národů tak přichází v tom posledním utkání. To skvělé. Ano, tak Meršníková už míč chytla za čárou takhle. Od rohového praporku vlastně se balon ocitl až za čárou. Tak nečekaná celkyně. Tam bylo dobře koplý od Míši a i hodně dobře svedený souboje, ať už od Kačky Kotrčové nebo Kamily Dubce.